Je aktuální bankovní krize ve Spojených státech ukázkou toho, kam směřuje kompletně finanční systém? Blíží se ke krachu a pokud ano, není právě teď chvíle pro to, aby se začalo používat krypto a aby kryptoměny a Bitcoin ukázali to, co umí? Ahoj, já jsem Kryptovládě a vítám vás u dalšího videa. Přátelé, opět se budeme dneska věnovat tomu, co teď asi pálí celý svět nejvíc, a to je to, jakým způsobem Spojené státy americké dlouhodobě přistupovali ke své ekonomice, hlavně v době koronakrize a to, co nás dneska dobíhá. V Americe padá jedna banka za druhou, Spojené státy se samozřejmě rozhodly, že je podrží. Ale pozor, ono to nebude tak jednoduchý, jak se jako všude říká a jak to vypadá. Přes 17,5 bilionu dolarů je v dnešní době aktuálně vloženo do amerických bank. A jestliže Biden anebo kdokoliv z Fedu říkají, že mají jakýsi záchranný balíček, kterým budou jistit vklady těchto lidí, tak mají trošku problém, protože v těch bankách je vloženo 145krát víc, než je hodnota toho záchranného balíčku. Jak budou chtít zachránit ty další peníze? Prakticky jediná možnost, která se nám naskýtá, tak je to, že něco se málo jako vytiskne, ale proto teď zase není úplně ideální doba. Makroekonomická situace je taková, že ty trhy potřebují zvyšování úrokových sazeb, abychom snižovali inflaci. Dlouhodobý plán Spojených států amerických je držet inflaci na 2%, dneska jsme na 6%, takže bez zvyšování úrokových sazeb to nejspíš nepůjde. Nicméně teď není úplně ideální doba na zvyšování úrokových sazeb. Proč? Protože by nám s největší pravděpodobností začaly v Americe padat další banky. Další věc, kterou tady máme, tak je americký státní dluh, který se jim za posledních 20 let poměrně jako vymknul z rukou a někdy kolem roku 2025 budou úroky. Jenom úroky z amerického dluhu největší položkou v rozpočtu Spojených států amerických. Tohle už doopravdy, přátelé, hodně smrdí. Není to problém, který by se tady objevil dneska. Je to problém, na který všichni dlouhodobě upozorňují. Bohužel státy s těma penězma nakládají tak, jak nakládají, a teď jsme kvůli tomu tam, kde jsme a kde asi s největší pravděpodobností být nechceme. Takže uvidíme, jakým způsobem se podaří americké vládě zachránit před dalším krachem americké banky. Za mě se možná něco málo vytiskne, něco málo se podrží, ale ty peníze tam budou přibývat a americký stát nemá šanci držet všechny vklady těch lidí, kteří tam jsou, nebo nějakým způsobem je jistit. Takže ono to za chvilku utichne a ty banky pojedou dál stejným způsobem, tak jako jedou teď. To znamená, že nejsou likvidní, prachy mají roztrkaný bůh ví kde, a ve chvíli, kdyby přišel jakýkoliv bankrán na jakoukoliv banku, tak s největší pravděpodobností to odnese. Jděte teď k bankomatu nebo do své banky a chtějte vybrat svoje peníze. Dostane se tak možná na 10% z vás a ostatní budou mít smůlu. V dnešní době při té aktuální likviditě těch bank je jakýkoliv malý nátlak na banku na výběry hodně riskantní a prakticky s tím jste schopni položit úplně cokoliv. Všichni říkají, že za tenhle problém může krypto. Ale přátelé, to, že padly banky, které jsou nějakým způsobem crypto-friendly, neznamená, že s tím má krypto něco společného. Na druhou stranu to vidíme, aktuální situace posílá akcie všech světových bank na jejich minima, zatímco krypto zatím roste. Jasně, může to být nějaký spekulativní růst, na druhou stranu může tam být z části i nějaký fundament, což si myslím, že do nějaké míry určitě je. Každopádně za pádem amerických bank a jakýkoliv další banky, která bude následovat, nestojí krypto. Stojí jenom to, jak se špatně dlouhodobě několik desetiletí vedly státy a jakou razily ekonomiku. To nás dneska dobíhá. No a právě možná proto se teď otevírá prostor pro kryptoměny. Jedna z krizí zrodila Bitcoin a otázka je, kolik těch krizí si budeme muset projít k tomu, aby lidi zjistili, že jsou na světě lepší peníze než ten fiat. Teď se začínají všichni zajímat o to, v jaký bance mají peníze, jestli by si je mohli vybrat. Ale ve chvíli, kdy je blahobyt, všechno roste, není inflace, nikdo nekrachuje, tak se o to absolutně nikdo nezajímá. Pokud si vyberete
Bitcoin, pokud si vyberete Ether, pokud budete investovat do stablecoinů, jasně, USDC si tady zažilo svoje, na druhou stranu jsme viděli, že se to hned po víkendu vrátilo. Opět problém s bankama, který vlastně banky dělaly problém kryptu, a ne, že by krypto dělalo problém bankám. Každopádně vy dneska máte šanci držet svoje peníze v nějakém asetu, jako je právě Bitcoin nebo Ether. Máte šanci je držet na svých peněženkách, nemusíte se absolutně starat o žádnej bankrát. Můžete využívat DeFi, ale nemusíte. Pokud vaše peníze ležely v bance a nic nedělali, můžou ležet kdekoliv jinde. Každopádně je potřeba si zopakovat ty základní věci. A je to, že krypto nikdo neřídí, že nikdo neurčuje, kolik se ho natiskne nebo nenatiskne, že to jsou peníze, které si můžete dobrovolně držet a kdykoliv si je všechny vyberete. Není to jako s bankama, kdy dneska vlastně nevíte, jestli to číslo, který máte nakreslený v internetovém bankovnictví, může nějakým způsobem odpovídat tomu, co vám ta banka doopravdy dá, protože pokud byste v té dlouhé frontě lidí, kteří budou čekat na peníze, stáli někde za půlkou, tak prostě máte smůlu a nedostanete vůbec nic. Poslední bullrun nám odstartovala jedna z největších krizí v historii, novodobí historii lidstva, to byla koronakrize. Dneska to vypadá, že rány na americkém bankovním sektoru možná spouští další bullrun, i když samozřejmě nedává to logiku, protože makroekonomická situace, ekonomická situace po celém světě, politická situace, všechno prostě jako hraje do karet tomu, abychom samozřejmě šli na nižší a nižší hodnoty, aby ty trhy krvácely. Nicméně teď se ukázalo, v čem je síla kryptoměn, v tom, že vám nepadnou banky. Jasně, máme tady protokoly různý, které můžou umřít, ale pokud budete ke svým penězům přistupovat nějakým způsobem bezpečně, budete mít na svých peněženkách, máte k ním absolutně kdykoliv přístup a ze současnou situací a s tím, kam to státy vedou, aktuálně dělají největší reklamu kryptu. Protože se přesně ukazuje, že ať mají ty prsty jakkoliv dlouhý, tak na krypto nedosáhnou. Nemyslím si, že tahle krize něco změní a všichni budeme používat lepší peníze. Stačí nám, když nám tahle krize ukáže, že tady nějaké lepší peníze jsou a vy všichni je budete do příští krize studovat a budete se v nich učit. Máme šanci a máme možnost. Máme možnost, když už jako tvrdě dřeme, tak ty svoje peníze držet v nějakém bezpečí. A je to jenom o naší dobrovolnosti, jestli je vložíme bankám, který je rozpučujou, koupí za to dluhopisy úplně nesmyslný a prakticky ty vaše peníze prohrajou někde v nějakém kasínu, anebo jestli na tepu svých financí budete držet prstvy. Za mě je ta druhá varianta daleko lepší. Tak přátelé, ať si banky dělají, co chtějí, protože my máme jasno. Čau.